Takže teďka... První zastávka. První zastávka, druhá. Jo, takže teď se nacházíme na místě, kde původně na krajinových mapách byla louka. Nebyly tady chaty, nebylo tady nic. A Klein ve spisech mluví o tom, že pod závistí někde u potoka, nad potokem, postavili betonový bunkr pro 6 mužů s vývodem odpadem do potoka. Takže ten bunkr jsem našel, já vám ho ukážu, ale bohužel je zasypaný popelem. Takže pokud by majitelé někdy dovolili, dalo by se říct. Takže když půjdete tady podle toho plotu, tak tam uvidíte betonový dekl a vstup do toho bunkru ze zhora. Jo? A následně, když teda SSáci odešli a tak to vzalo vnitro, vnitro tady postavilo Tesco barák, udělali to jako rekreační zařízení ministerstva vnitra, to byly 50. léta teda, to bylo OBZ a další složky. No a přivezli sem prostě vojáky a ty vojáci odsaď chodili prostě po těch výkopových pracích až v přehradě. Takže tady se odehrávalo vlastně to, že oni sem přivezli Kleina, třeba dali mu v poledne bramborovou kaši a řízek a on zlámal žíci hliníkovou, spolikal to a chtěl se zabít a oni ho odvezli na Pankrác a tam ho zachránili. Oni do něj nadspali hodně tý kaše, jo, aby mu to neroztrhalo prostě střeva. A takže takhle to tady bylo. Přihlásil se nám voják, který toho Kleina sem přivážel a pak chodil se skupinou i kopat a chodili až k tomu hákovému kříži obrácenému, jak je starý důl na Dušně. Tam dojdem. A tam nám řek tu historii, kterou vám povím až na tom místě, až tam budeme. Jo? Takže to si odmyslete, nic tady nebylo, tamhle se běžte podívat na ten bunkr, napojte si ho, jo, jestli tam na tom nemají něco postaveného. A opravdu výtok byl k potoku dolů do Rokle a mělo to být pro 6 až 9 vojáků. Takže